OK, tady vidíte ten záběr. Se můžete podívat, to hodíme od Tarušova videa. Munice. Zde je dámy a pánové, vítám teda u další části na hru Far Cry 4 Multiplayer tady s Vetoxem. Tak lidi, zdravím tady u další části a jdeme na to. Máme zabít 165 nepřátel, vidíme, jak nám to půjde. Máme tady gyrokokteru, která nám bude prakticky k hovnu, protože budeme muset jít postupně, aby jsme se jim byli úplně všechny. Takže co uděláme první je... Ty jsi to neviděl. Krása, ty jsi udělal ohňostroj. No měl. Ale upoutal jsem větší pozornost, než jsem chtěl, on tady... Tak, co my potřebujeme, doufám, že tu nebudou útok. Hele, já ho trefila z... Ho... Jsem tak fakt počkej, já se jenom... Ale já jdu ten probit. Terouši to zmedal. Tak, OK, jsme v budově, kde jsi Terouši? Terouši někde v prdeli. A kruci. Počkej, Terouš asi zjistil něco, Terouš tam za chvilku přijde, nemusíš se obávat, Terouš. Kde jsi po těch dalších 15 nepřátel? Terouš na to hluboká kaká, Terouš právě teď... Terouš je v hajzlu. Terouš není v hajzlu, pozor! Terouš skáče. Já jsem tady vězněný v budově, takže bych... opravdu... ocenil po pomoc. Jeden, dva, to nemám, ne, to není ta, co jsem si chtěla vzít, to je ta. Počkej, ty jsi umřel nebo něco na ten. Ne, vidíš teďka toho blbečka, co tady střílí, granátobetu nebo co to je, tak to jsem já. Oh yeah, dobrý, počkat. Hej, idiot. Tak, dělej, zastřel to auto. Kde? Kde? Někde tady bylo auto vedle mě nalevo, tady, vidíš to? Jsem já. Jo, vidím, počkej, já tam musím první skočit. To jsem se fakt malem zabila, když jsem mrtva. Chápeš to? Tak, ukáž mi, kde jsou. Tak jeden je tu, ne? Tady je nějaké zasrané auto, tak ho prostě odpal, výborné. Pro případ na vůze, ber to se tak, bože, tak, tadyhle. Jo, ten granát to ale velice blíží. Tak. Nahoře pro mě nikdo. Tady. Mě se na toho luko... Možná mě ani nevystřelí, tak to. Tak, hlavně v klidu. Berno na mé, dámy a pánové. Hej, kamo. Oh, jo. To se prchnulo, že? Ruci. Jichu na nás moc. Jo, až příliš. A do prdele. Počkej, jdu pro tebe. Kde seš? Au, dobře. Já se pro tebe nedostanu. Ani jako zkusím, počkej. Dobrý. Umři, chypni, něco udělej. Já se tu zatím schovám. Dobře, to já jsem zabil. Každopádně je jich tu docela dost, nevím kolik už jich máme, jako vlastně, kolik jich máme zabitých, to právě tam je vidíš. 76 ze 165. Jo. Jo, to docela ne, okay. to bys mohli zvládnout, takže. Jak dlouho ještě? Ještě 3 sekundy. Už jich máme 78, díky mně samozřejmě. Už jsi tu? Výborně. Tak, já mám přebyto teda, musím jít na to, jinak mám sniperku, takže bych je mohl začít pak musím. Hej, počkej, tu máme... Ha! Do prdele, to jo. Tak.
Je tu lítá jak sardinky v sardiny. Kápeš, že to nedává smysl? Někde tu je jeden hajzlík a já ho nemůžu najít. Tam mi někdo prozradí, kde je a já ho chytnu hezky pod krčkem. Hej, kdo? Počkej. Tak, jde. I'm here. A jo, I am dead man, úplně. Nevím, kdo je tady dead man. Tak, dobrý. Tamhle ještě jsme nahoru. Pak Andy nahoře. Zastřel ho. Okej, počkat. Jo, je to headshot. Byl to krásný headshot, takže... On se mi tady snaží vyhnout, ten imbecile. Ten kreten je tam nahoře. Dobrý, ten vybuchl. Tak, tadyhle. Jakože se netrefí. Okej, to se rozmázl o zem. No, dobrý, nebudeme to popisovat. Všechny umrtí, co tu padly, takže... Že jich tu je docela dost, tak je přiznávám. Jo, to by vážně bylo na dlouho, tady tahle epizoda. Každopádně musíme ještě... Kde tu oddělení jsou, do prdele? Tamhle. Na straně. Tak, on bude někde nahoře, ten kreten. Já se podívat nahoře. Jsou smradi. Dobrý, mám ho. Hej, ale hezky vítají, to je hezké od tím. Oni jsou někde aj za tady vlastně touhle celou opevněnou zdí, oni jsou i za ní. Někde na lodi, takže... Ještě pak na ní budeme muset být. Tak. Přeži! Utíkej se někde schovat, ale hlavně přeži. Takže jsi si zemřel? Jasné. Můžeš chvilku počkat někde. Jsou tam. Dobrý, cisterna by byla. To domrknu ještě do téhle budovy. Dobré. Dobře, chápu, tady proč jsem si zatrý, ale tak v pohodě, já tam pro tebe doletím. Tak počkej, ještě nemáme vyřízený účty tadyhle. Všechno to tu hoří, mi to zapalili ti kreteň, já nemůžu najít cestu zpět. No. Hej, další dole. Hej, ten hezky odletěl, ale. Tak, a jo, musí pro mě přiletět, no. Počkej. Hej, počkej, tak pojď, ty jsem ty a já jdu tady, pokusím se postřílet. Dobrý, to by bylo. A pak ještě tebe. Jeden je u nějakého toho tady auta. Tady jsem nad tebou. Hej, chceš pro... Pojď. No, dobré. Můžeš střílet? Počkat. Ne, nemůžu střílet. Ale můžeš. Ne, nemůžu. Tak pojď. Počkat, si bych plhat. Dobré, můžeš? Já bych mohl. Tak, počkat, my musíme. Budeme střílet z vrchu, nic nás nevšimne. To bude ta dobrá pohodička, pravda. Ne, blbě otočení. Počkej, oni tam mají nějaké sek auto. Ale z vrchu se na to lépe dívá. Jsem ráda. Kde jsou? Prdele. Pagan, druhý Pagan Min, co tu dělá další Pagan Min. Tak ten byl teďka můj, dobře. Ne, chci vyskočit, jak to vyskočit, já to nechci být. Dobrý. Jsem dole. Jak to přežil, sakra. Jsem dole a já tady s Terušem nebudu na ty gyroko, který on by mě ještě zabil. Hele, já je to aspoň potřebujem z ruchu narozil od tebe. Dívej se kam na mě střílí, odkud na mě střílí. Fajn, dobrý, další dole. To nedává smysl. Asi jako CDčka. Nevidíš, odkud by na nás ještě mohli střílet? Když se to tak vezme, tak já... Spoluhráč byl odhalen, jo. Počkat, něco vidím. A nechci se mi to líbit. Jo, nejsi sám, co něco vidí, akorát musíš sejmout ty.
Počkat, to tu ještě někdo přežil? Nedá se ve Far Cry utopit? Ne, proč? Protože já s tou gyrokopterou z téhle řeky nevyletím. Tak musíš plavat někde. Plav za mnou. Kde mě tak vidíš? Počka, tady je díra. Tady je díra vlastně v té zdi. Nevím, jestli to je jenom textura, ale... No... Tak obážně. Dobře. Jo, dá se tu jít, takže to je OK. Budu muset nějak oběhnout. Je to teď napíše, je to kde online, jo. Mhm. Výborně. A kde je ta gyrokoptera? Kromě té mojí spálené gyrokoptery. Gyrokoptery, nebo co to je? Ještě někde by to měla být jedna. Výborně. Výborně. Akorát, my nevíme, kde jsou ti ostatní. Já to vím. Show a laterou. Už letím. Ty taky? Hurá. A kde jsou ty dva? Kde ten zbytek? Tak už je zabít, když je tam máš. OK. Tak, kde oni jsou? Jeden je tadyhle. OK, jde se střílet. Bych mohl na něco vylízat, ale to snad přijde, že? Je to tam. Jop, dostal jsem ho. Výborně, počkej, ale nebylo jich... Neměli jsme jich zabít ještě víc? Ne, bylo jich 160 něco. OK. Tak. Dám další mapu. Já jsem myslel, že to tvojí hlavou neprojde. Že se ta kulka... No, dobré, jdeme plnit. Akorát by mě zajímalo, jak se dostaneme přes tohle hořící schodiště. Až to schodiště... Mám nápad. Grilovačka dneska v plánu nebyla. La. Kdo je větší imbecil než ty? No ty. Buď ticho, to by se nikdo na nic neptal. Tak jdeme. Počkej, možná to budou zbraně. Počkej, já už ti jedu na prv. Přesničaně co na... Vyhá! Počkat, můžu se od nich něco koupit nebo něco tak, ne? To prdel, není to někde sklad munici, počkej na město buginou. Klidu, já se zatím taky podívám po něčem. Tady není žádný zasraný sklad, kde by byly nějaký zbraně, nebo... Protože ty blbec, ty jsi takový kripl totální, že ty jsi nám prostě to všechno zničil, víš? Počkat! Náboje. Já mám aspoň něco, když se tak přiznám teďka, ale... Tak vadí mi, že toho nemám hodně. Hi, Barbie! Hi, Ken! Pojď se podívat na moje nové autíčko, Barbie. Jak to, že on má RPGčka, já nemám nic. Jdeme, pojď. Počkej, já tu buginu... Není ještě někde nějaká bugina? Ne, musíš jít se mnou, chudačku. Je mi tě líto. Ale... Můžu řídit? Samozřejmě, počkej. No, pojď. Okay, počkat. Ano. Tak, jdeme na to. Jak kdybych si tě teďka měla představit s tím ksichtem, tak ty vogo, fakt nevím. Počkat. Nevypotřebovávej zbytečně munici, munice tu není prostě. Aha, no dobrý, každopádně nevím úplně, není úplně teďka jistý, jestli se vlastně dostaneme na to místo určení, protože s mojima řeckýma schopnostma. Ty vole. A pak kdo řídí hůř, že? Nehoda. Takže... To tapír! Tapíre! Nech tapíra žít, tapír je hezký. Já mu nic neudělám. Půjdeme stealth, OK? Takže půjdeme úplně tajně. Vem si pistol z tlumiče. To by každý z nás měl hned na začátku dostat, aniž by vlastně bral nějaký ty zbraně, takže... Tuhle zbraň jsi mi nemohl ukrát, takže asi tak. A půjdeme to teda dělat tam tajně. Tamhle je svolaného na seru. On je u mě, ale... Já jsem ho střelil očkou. Hej, tam je ten hodný slon.
Oho, ty jsi Já tu mám nosorožce. Já jsem sedu nosorožce. No. Radši půjdu. Doufám, že ten nosorožec mi nic neudělá, pokud do něho nevpálím. To je další nosorožec. No, každopádně už vidím nějakého toho těžkooděnce a normální vlastně oponenty, takže... Pšt, to jsem já. Jeden down, počát ostřelovač. Druhý down, ho, ty hlavy teďka jdou. Třetí down. OK, tam je šavu zuby. Tam je nějaký zvíře, který bychom nechtěli určitě nasrat. Dobrý, jedeme tajně, OK? Ještě jedeme tajně. Zatím jedeme tajně. Mě si zatím nikdo nevšiml. I když ten idiot tady stojí u mě totálně, ale vůbec o ničem neví, ani neví, že tu jsem. Jenom ten pes to ví. Ten... Jo, on tady toho psa vidí, hej, a vůbec nic. Co ten tu snad? Dobrý. Jedeme to pořád tajně, nebo už mě odhalili? Ne, ne, jedeme pořád tajně. Mě neodhalili absolutně, takže... A mě taky ne. Jo, já jsem úplně Španíš, hej. Španěl jak svině, hej. Děkuji, že to říkáš. Ty vole, jsem už kdyby... Ta ráže byla větší, tak to propálí tu jeho hlavu a vleky to do výbušného sudu, jenže hej, máme slabý zbraně, takže aspoň to je ta výhoda těch slabých zbraní. Tak ten tam sedí někde úplně v prdeli, takže to se nemusíme starat. Nic se neviděli, OK, teďka už to propálilo tu jeho hlavu a proletělo to skrz do... Proč je odhalen? Protože jsem vystřelil a tu hlavu to propálilo a vletilo to do výbušného. Dobré, protože už odhalení nejsme, teda já nejsem odhalená, ale ty asi jo. Jak se zdá, nám pokazil tajnou misi a to jsme to chtěli dělat tajně. Protože ten kretén měl prostě lepku z měkčího materiálu. Samozřejmě, chápu. Předvídat. Chápu samozřejmě, okamžitě jsem to pochopila, jenom nechápu nic. Aha. Pozor, kde tu je ten pes. Hovno, pes! Střelá jsem ho do zadku! Oh, chudá, kdyby to zažila moje Maggie, tak nevím. Kurňa, dobrý. Už tě zase odhalili? Ne. Ale máš to napsané... Oni okamžitě zavolají posily, chápeš to? Svině jedno. No, ale aspoň... Bude větší zábava. Bude větší zábava, ale za to si můžeš sám. Nebude dobrá zábava. Mně se tu něco nelíbí. Mně se tu nelíbí. Dobrý, ten chlap. Oni o nás neví, protože vlastně my jsme byli odhaleni. Jenže jelikož oni jsou takový kreténi, tak pořád neví kde, kdo a kde je, takže... Přesně no, to je problém trošku pro ně. Hej, ten idiot imbecile, počkej. Dobré. A vlastně co ono, to je stanoviště tady tohle, takže my musíme vymlátit kompletně celý stanoviště. Aha, okej. Okay. O to víc je teďka zábava. I kdyby mě odhalili, mě už je to celkem tak nějak jedno. Teda, já ti nám hezky vítaj. Jak opeření křídláci. Sice nedává to trošku smysl, ale... Dobrý, to bylo... Trefuj se mu do tamtoho. Tak, je to OK. Je to OK. Já už za chvilku nebudu mít zbraň, mě dochází na bod. Výborný, hrajem to ještě tajně, nebo o nás opravdu už všichni vědí? Ne, ještě pořád o nás nevím. No to je dobře u mě už, jo. O, do prdele! Sniper. Co pak se stalo? Archery tady někde. No, tak on měl už ví 100%. Au! Pustíme šelmu. Ty vás zabil tu šelmu, já jsem se, že rozstřelím tu... No můj bože.
dáte, idiot. What the fuck? Hej, taky se ti to seklo jak mě? Co? No, taky se ti seknul ten chlapek? Tak pojď. A já ho prakticky držel, ale nedržel se nic. Jože, já taky si říkám. To byla nějaká kravina. Hej, furt to hrajem zatím na tajnočku, teda i když už jsme byli jednou odhaleni, ale tak... Dobrém. Takže pak to máme ještě. Tak dobrý, vyhodili jsme... No, mám nějakou útočnou pušku, že nevím. Právě že já nevím, koho tu ještě máme, jelikož hodně z nich už je mrtvých. O, výborně. Zbraň teda počkat, se to z RPG. Jo, je dole. Hej! Tak, půjdeme ještě na další mapu, stíháme to, nebo ještě, samozřejmě. Nebo už. Oh, shit, to je brutální, brak. Láska tvého života? Ne. Oh, shit! Tak, dívejte se na textury, to je chvíladně. No jdeme, ne? Já jsem se rozeskákoval a abych vlastně vydržel tu... Tak nic, pojedeme, já pojedu lodi. Ne, oni nás odhalí. Ježiště. Dobré. Zdá se mi to, nebo... Ten dům visí ve vzduchu. Ono to nechce jet, chápeš to? Budeme to dělat tady, rozhodli jsme se teda s Teroušem, nebo respektive já jsem se rozhodl s Teroušem, že tady tuhle mapu budeme dělat tajně, takže to znamená, dobře, to znamená to, že nás neodhalí, pokusíme se o to. Takže, zabijte nepřátelé dva. Ty už si, hele. To je brutálně zabugovaná mapa tohle, nevím jestli to. Hej, ale to je fajn, aspoň můžeš, chápeš, můžeš říct něco na tu mapu. Tak, hele, vylezem. Ale to je fakt zabugované. Ale kdyby dal headshot, tak on mě ještě dotek neví. Jinče ne. Děláme to tajně, ne? Jo, jo. Proč pode mnou vždycky všichni padnou? Kurňa, mě trefil sniper v momentu, jak jsem zabíhal do... Prdele. Myslíš, že když prostřelím tvou hlavu, že trefím i toho, co je za tebou? Možná, že jo, když se ti bude chtít. No nic. Hej, viděl jsi to? Ten idiot si nás ani nevšim. Kripl. Co ty tu? Dobrý, tam by měl být dole. Sakra, jsem věděl, že ten sniper vystřelí dřív než já. Far Cry Primal! Novodobý Far Cry Primal, chápeš to? Jeden těžko oděné. Oh, dobr! Hele, já jsem našla munici, když ho vlastně vůbec nepotřebuji, ale tak v pohodě. Dobrý. Ty těžko od něco jsou dole. Mám otázku, který kripl? Můžu se mnou viděla, nebo? Další dva snipři dole. O, výborně. O, výborně. Ne, ne. Ne, ne, ne. O co ten se... Dobrý, je dole. Počkej, tady jsou mi... Ne. Co to je tady, hele? O, výborně, auta. Jo, jasný, to jsou... Počkej, já se chci na něco podívat. No tak na to seru, si ničím maximálně tak svůj ostrov. Hem. Tam je nosorožece v prdeli. Nevíš kam dál? A, už vím. Op, tady. Počkej, on leze už nahoru, on leze nahoru a musím sejmout. Počkej chvilku, teď jsem na řadě já. Dívej na ten ohňostroj. O, tady jsou ti nepřátelé. No. Tak, první stačí nasrat a pak už můžeme jít dál. No nic, já tam pojedu, jestli ti to nevadí. Jedeš se mnou? No, pravděpodobně jich tu bylo jenom pár, takže tože jde si. Jo, jedu s tebou, čekej na mě. Ale bereš si těžkou zbraň, jdeme totiž za těma parkoutama.
kteří mají docela dost velké obsazení. A kde oni vlastně jsou? Oni já se nacházejí. Tam zavezu, já tě tam zavezu. O, výborně. Počkat, to jich máme, nebudu srát to nosorožce, protože to by nedopadlo s náma úplně nejlíp. Takže pojedeme úplně v klidu. Ne! To je idiot. A dobře. Jeď! Jak ten nosorožec nás dostal, mě rozseká. Rychle! Dobrý. Co? Ty tam máš vrahovka nebo piraňu. Aaaa. Mám štěstí, že jsem ho zabil. No to mám, to jsem ráda, že tě mám. Dobrý. To ti opravdu hodně moc děkuju. Děčím ti za svůj život. Ne. Prdele. Musíme jít do toho hned, musíme jít hned do akce. O, ono, já jsem chtěl. Hem. Vylezeme na tenhle most a s tady my budeme snipřit, protože... Protože ti jsou tam víc, jo, máš pravdu. Počkej, ono se mělo, ono se... Takže ono se mělo jít tou nějakou tou jeskyní, protože tady je lano. A tady bysme právě pro mě... Vlastně při... Jsme se slanili tady tím lanem, takže... Tohle nebyla oficiální cesta. Sice to nebyla ta úplně oficiální, ale ber to jako... Kamarád. Můj kamarád. Výborně, některé objekty se tady prostřeli, to jsem zjistil až teď. Tak, dobijem si... Dobrá pohodička. Úplně, pojď tam počkat. Ne, to je, ano, je to nahoře, ano. Ale není tu někde něco na zahách, kterou zacenil. Počkejte, to se musí takhle. A jde se vybuchovat. Výborně, Terouši, zase to celý. Rozbombarduje. No, tak jde dole. Já chci umřít. What the fuck, dívej se na to auto. Na co, na co? Na tohle auto. Počkej chvilku. Dělej, dělej. Kde? Tady to auto před náma. Docela cool, no. Ty to nevidíš? Ne. Co by tam je, co je na něm? Točí na zemi. Netočí? Je úplně v pohodě. Ne, točí se tam na zemi. Co, auto? Jo. Ne, je úplně Já vám ukážu záběr, ok? Ok, tady vidíte ten záběr. Si můžete podívat, to hodíme od Terušova videa. Samozřejmě, že to potom hodíme do mého videa, kdo jiný by to tentokrát vydal. No ještě, ano, já ti to pošlu a to tam dáš. Se, jenom, abyste viděla to točící se auto, které, přes které nemůžu mířit. No, jako já vidím, že má ty kola v zemi. Nebo co to je? Ne, sakra? Ono se točí. Jak se může točit, sakra? Počkej, já teď musím udělat jednu jedinou důležitou věc. Když musím vystřelit? Hej, pojď sem, to musíš ale vidět. To se pojď sem, to prostě nejde, abys tohle neviděl. Co? Ten vrtulník? Jo, jak je zasekli na místě a teď. Dobrý, už je na zemi. Ta armáda ti těžák. Vidíš, ale teda už je doufám v akci. Ono je tu nekonečno munice? Ano. Dobrý, jdeme trochu po tu sere. Počkej, počkej, nechoď tam, nechoď tam. Už víš proč? Jo. To jsem ráda. Počkej, já musím jenom tam pět střílet, protože to bylo doufám, jo. To tam, tak, to okay. Nedostal hlapu, jeden dole. A já jsem taky dole. Tak to ne. Jít já jsem mrtvý. My jsme to nedali. A do prdele. OK, jedem znova. Střihnem to a jsme tu. 3, 2, 1. Dámy a pánové, přistavuj tam pistol. Far Cry 3 Blood Dragon. Tak trošku jsme přišli do akce. Jakože hodně trošku, ale to vůbec nevadí. Výborně. Třetí konec. Teď už natáčím. Jo, teď už jo.
Tady jsem v ofisu. Chceme tady tohle. To vypadalo hodně uchylně. To zase vypadalo hodně uchylně. Já si něco jenom vyzkoušet. Tak. Tohle už tak. Třeba ta mapa vypadá opravdu výborně. S náma to nevypadá vůbec dobře, když se to takhle vezmeš. Já mám teď něco, co by nám pomohlo trošku aspoň. Vem to, Terouši, dělej. Vystřílej je, já zatím vystřílím někde tam. OK, já vezmu RP. No. Jo, dala se tomu. Počkej, zastav. Musíš mi trošku pomoct. To je dost rychlý tady. Ten je down. Dobrý. Terouši, pojď, jdeme. Vystřílej je, pokus se o to. Je down. A teď počkej chvilku, nechoď tam. Prdele medvěd. Dobrý, dobrý. Dech je docela dost. Počkej, jsi? Tady. Jsem furt na stejném místě, já tady musím vystřílet. Nechoď tam, tam jich je moc. První to tady musím trošku povystřílet a potom tam můžeme jít. Jo, to se dá. Jdu sejmu tady toho kretena, co ničem neví. Pozor, vrtulník. O, hezky, jsi to nikoho nezabilo, ale tak v pohodě. Tak pojď. Není možný, ty vole. Ono vlastně, když odstřeluješ, tak stačí milimetry a... O, ty hezky. Metry, desítky metrů. Hezky. Dobrý, teďka už ne, teď to bylo přímo do něho. Tak, já to vezmu přes most, je to snažší cesta. Ha, stejně sejmu tady tu pět. Já to říkal, že ho sejmu. Pozor, ať ti tam náhodou neletí raketa. Zase jsme šli tou neoficiální cestou? Jo. Hej, dobře já. Tak, dobře, můžeme jít vystřílet, teď už tam jich zbývá docela málo. Krapet míň, no i když, stejně ten počet do prdele. Ten medvěd je docela nasraný, když se na ně tak podívám. Na tebe. Tak, zjím tohle, prosím. Výborně. Ty vole, to je cool. Super, to je docela dost nasadný. Tak. Je mi tělí to medvídku. Pojď. Musíme se mu tak vrtulník. I have your heart. Jestli pořád. Chvilku, já jsem se zasekla v medvědovi, chápeš to? Co je? Nechci, co s ním děláš, ale... A plaveme. Počkat. Dobrý, dám. Jenom mě yep, ta dravá rybka nechytne. Jo, zatím to tam vystřílej místo mě, já se zatím posnažím někde nějak se uplavat k smrti. A čekat, až mi tady ta sežere, no, jdeme, neoficiální cesta. To jsou samý headshoty. Že bych se tam dostal nějak jiné. Tak jo, do prda, ty jsi pořád celý v tom medvědově, co tam pořád dělá. Já už nejsem, já už jdu. O, oh, výborně, to je krása, jen se tam dostat. Ty on je pořád nahoře někde. Kdo? Tady ten kreten. Počkej tam na mě, zůstaň tam stát. Ať si poradíme spolu. Škoda, jsem chtěl sejmout, jak on sjíždí po tom žebříku. No, ale jich tu pořád docela velký množství.
Pozor. Pozor. Hej, vole! Hej, pojď sem, to musíš vidět. Počkat? Ne, fakt to musíš prostě vidět, pojď sem. Hej, pojď sem. Jseš tam? Sem. Pojď sem, pojď dovnitř. Vidíš tady tohle? To je retardo sem. Dívej, dívej, vidíš to? Počkej, co já vidím? Tady tohle. Jak tu potom chodím potom zeleni, po té zelení. No, to je tráva pravděpodobně, ne? No, však právě. Co dělá tráva v domě? Ono, ne, já jsem si řekl. Ono pravděpodobně to je nekvalitní materiál, nebo nezbyl rozpočet vlastně na kvalitní materiál. To je možná taky pravda. Hezky tam střílíš. No, za tebou jdu je taky střílet. Chci taky trošku přiživit. Ne, ne, ne. Copak? Dobrý, těžáci, těžáci. Rapidně hodně těžáků. Zabij ho. Ježišmarja, než ten kretem vždycky dobije. Ne. Do hajzlu. Ne, nesmíš umřít, musíš se někde skrýt a nesmíš střípnout, hlavně si ne, nechci pni, vyleč se a... Tyba, vidím tvojí hlavy. Vidím na tvojí hlavy, jak ty jsi v tom. To jsme rádi, že vidíš do mojí hlavy. Co máš v hlavě? Nemáš tam, ty máš úplně dutou hlavu, ty nic nemáš. Buď ticho, jasné, počkej, kde je ten vrtulník? A to myslím doslova. Kde je ten vrtulník? Tak, půjdeme tady. Jsem vyvolen. Pěau. Už nám je chybí jenom 16, tak se to pokus neposrat. O, tohle vypadá brutálně, jak to střílíme oba. Tady z těchhle. Jo, pak jdu je to kreten, že? Au, proč mám to? Počkej, já ti vylečím. Nepotřebuji vylečit do tebe. Se vylečím. Tak, počkej. Mě zajímalo, kde ten kreten je. Počkej, on je tady, ale... Dobrý, zmizel. Tak tohle, ten vrtulník už měl být, what? Ne. Hej, na mým ale ten ocas toho vrtulníku malem na mě spadl. Ty vole, to co zas, ten Peter odhodil tu raketu. Ne, mi asi, já nevím, pravděpodobně to je tak silný vítr, že mi to odhazuje rakety z RPG, takže já nevím. Hej, počkej, pojď sem. Ne. Pojď sem, dělej. Ne, tam jede medvěd. Tak utíkej za mnou, pojď sem rychle. Ty kretana, dělej. Už jdu. Ne, nezabij se. Já se nezabijím, já tu jenom chodím a čekám na tebe. Jak imbecile. Tak. Rozdělíme si to, jdu na medvěda. Dobrý, medvěd je to mám pravdě, pro mě není ani nepřítel, no, nebylo ani... Ale, koho pak to máme? Tak a na mina! Perfekt. Proč to ještě udělal? Potřeboval jsem zabít zásobník. A, tak proč to nedobíš ještě slušněji? Vím, kde je ten zbytek, asi možná. Pozor, ne, nechod tam! Jo. A teďka to půjde do okýnka. Je to tam? Byla jsem to já? Ta raketa ještě jak tam letěla. To bylo ideální. Nejde. Okay, ta mapa se mi fakt líbila, byla opravdu skvělá, takže... Yep. Já děkuji moc za... Žádnou nestihnem, že jo? Ano. Děkuji moc za každý odběr, okay. Za každý like, za každé shlednutí a tohle to bude tak vše. Tak lidi, adios a já se tedy pro tento šek s vámi loučím. Tak díky moc i za podporu, kterou mám vlastně na mém kanále od vás, takže ještě jednou díky moc a to bude tak vše. Tak lidi. Čaute. Adios.